Sál kulturního domu přeplněný k prasknutí, v hledišti tatínci, babičky, sourozenci, ale hlavně maminky. Na jevišti děti, které za podpory učitelek z mateřské školy v Prušánkách přáli k svátku právě jim. A nebyla to oslava jen tak ledajaká, byla pohádková. Skřítci, čarodějové a kouzelnice, princezny a nebo loupežníci, ti všichni se postupně představili na pódiu. Někteří přišli s básničkou, jiní zaspívali nebo zatančili. A i když se těm nejmenším občas zaleskly oči, všichni nakonec s úsměvem předali svým maminkám k svátku pohádkovou kytku. Celý program s dětmi dlouho dopředu připravovali učitelky z mateřské školy v Prušánkách. Besídka ke dní matek je jednou z pravidelných aktivit, které školka pořádá. Funguje tady grafomotorický, výtvarný a taneční kroužek. Za celý rok pořádáme besídky, jako je mikulášská, vánoční, ke dní matek. Vystupujeme s dětmi na vánočním koncertu, na vítání občanků, předškoláci. Samozřejmě jezdí na výlet a ještě navíc jezdí do ekocentra Hodonín a do ekocentra Trkmánka. Poprvé začaly děti v Prušánkách navštěvovat školku před téměř 50 lety. Stále na stejném místě jako dnes, jen za tu dobu prošla několika změnami, naposled v roce 2009. Přesně 5. listopadu 1967 byla otevřená mateřská škola, 7. listopadu začínal provoz. Byly otevřené 3 třídy, kde bylo celkem 89 dětí. Jaký je aktuální stav? Kolik máte tříd, kolik máte dětí? Takže v mateřské škole jsou 4 třídy, plus 1 třída je na družině základní školy. Tu jsme otevřeli z důvodu toho, že byl velký zájem o provoz mateřské školy, takže tam je otevřena 1 třídečka, takže dohromady prakticky 5 tříd se zapsanýma 89 dětma. Kromě místních navštěvují školku také děti z Josefova. A i když kapacitně vypomáhá škola jednou třídou v družině, letos se poprvé na všechny děti nedostalo. Co tě tady nejvíc baví? Baví mě děti. Já mám tady nejlepšího kamaráda Ondru, Filu, Matýska. A ještě si hraju spojka. Ještě si tady stavím nějaké Lego třeba, a nebo si stavím nějakou silnici. Mě baví být na zahradě a hrát si s kamarádkami na skluzavce. Venku se nejradši hraju s odrážidlem. Jak říkají učitelky zdejší mateřské školy, mění se doba, zájmy a hračky. Ale děti jsou pořád děti a zůstávají stejné.